Vítám vás v uzavřeném areálu v Praze 5 Sobíně. Představím vám zde luxusní byt 2+ KK na prodej. Byt je i hned k nastěhování a nabízí vám vše, co potřebujete pro pohodlné bydlení. Byt je vybavený moderními technologiemi a splňuje všechny požadavky na kvalitní bydlení. Jedná se o byt v domě s cihlovou konstrukcí, s monolitickými stropy a elektrickým podlahovým topením. Byt má vlastní elektroměr a podružní vodoměr. Nabízí vám také datové připojení a možnost dokoupení parkovacího místa na uzavřeném dvoře. Areál je vzdálený 5 minut od metra Zličín a nákupních center Metropole a Tesco Zličín. Dálnice a pražský obchvat jsou vzdálené jen několik minut autem. Nabízíme vám možnost bydlet v moderním bytě v klidném prostředí na západní straně Prahy s čistým vzduchem proudícím z polí, nikoli z města. Zároveň ale blízko všeho, co potřebujete. V uzavřeném areálu budete mít možnost vytvořit si opravdový nový domov. Jako bonus získáte k bytu sklepní prostor a místa pro podložení kola. Byt je vybavený vinylovými podlahami a okny s trojsklem. Dveře jsou od německé značky Prum, která je zárukou kvality. K dispozici je také příprava pro připojení kuchyňského koutu, takže si můžete zařídit kuchyň přesně podle svých představ. Pokud vás byt zaujal, rád se s vámi setkám na osobní prohlídce. Na shledanou.